před onemocněním, které mě potkalo zhruba ve 23 letech, jsem žil úplně normální život, obyčejný studentský. Hrál jsem na housle, chodil jsem na fotbal. O letních prázdninách ve 23 jsem začal pociťovat nechutenství, začal jsem ztrácet váhu velmi rychle a zhruba po dvou měsících jsem ztratil asi 13 nebo 14 kilo váhy, což mě donutilo jít na kontrolu krve. A z té se následně zjistilo, že mám akutní leukémii. Pak mě čekala dlouhá doba obtíží a peripetií, který jsem si prošel. Prodělal jsem transplantaci kostní dřeně a zhruba 8-9 měsíců po transplantaci mě začaly problémy s ledvinami, které měly počátek v očkování proti chřipce, který bohužel v té době bylo absolutně pro mě špatný. Na kontrolách a na krevních odběrech se ukazovalo, že mi stoupá kreatinin, což je ukazatel funkčnosti ledvin. Pamatuju si, že o Vánocích toho roku, kdy už ty ledviny jsem začínal mít hodně špatný, tak jsem měl zhruba 15 kg jako váhy navíc. Jsem prostě byl v obličeji, oteklé ruce, nohy. Dneska, kdybyste viděli můj obrázek, tak byste mě nepoznali. Na přelomu roku potom v lednu a v únoru jsem se dostal do nemocnice na hospitalizaci, kde teda ze mě všechnu tu přebytečnou vodu jako odčerpali a zjistilo se, že teda bez umělý ledviny, jak se říká, bez dialýzy už dál nebudu moc fungovat. A tak jsem začal docházet na hemodialýzu do nemocnice. Říct, že ta hemodialýza mě přišla dost taková jako nárazová a nedělalo mě to úplně dobře. Musím říct, že 4-5 hodin vlastně na té hemodialýze ležet a za tenhle ten čas ztratit 4-5 kg váhy, vlastně, kdy ta krev se čistí a odčerpává se vlastně ta přebytečná voda z těla. Není to nic moc příjemného a udělalo mě dobře a je blbý říct velkou radost, ale když jsem zjistil, že je i další možnost jiná, což je peritoneální dialýza břišní. A já jsem neváhal a na tu peritoneální dialýzu jsem přešel v podstatě už za nějaký měsíc a půl. Je důležitý, když vám sestřička, což u mě já jsem měl to štěstí, že mi sestřička v nemocnici hezky a dostatečně jako dobře vysvětlila, jak ta peritoneální dialýza funguje, takže jsem vůbec s tím neměl problém. Na té peritoneální dialýze je příjemný, že člověk pánem svého času, že nemusí dojíždět do té nemocnice, že tu dialýzu si dělá doma v pohodlí, i když to je třeba několikrát denně, ale časově je to naprosto nesrovnatelný. Člověk má víc času na sebe potom a je i příjemnější, je šetrnější vůči tělu ta dialýza, protože je kontinuální vlastně, že probíhá neustále, není nárazová, což se mi líbí. Já mám teďka peritoneální dialýzu manuální. Existuje ještě peritoneální dialýza s přístrojem, který se nazývá Cycler, kdy vlastně ta dialýza a ta výměna těch tekutin v břiše probíhá v noci. Což já jsem měl taky možnost si vyzkoušet, ovšem ten přístroj, musím říct, mě jako obzvlášť nějak nezaujal, protože jsem cítil, jak mě to jakoby v tom břiše tahá a prostě celkově mě to bylo nepříjemný. Já mám rád ten pocit, kdy mám jako něco ve svých rukou, že si to můžu ovlivnit sám, což tato manuální peritoneální dialýza mě umožňuje. Další výhodou nespornou téhleté dialýzy je, že se člověk nemusí až tolik hlídat, co se týče třeba pití nebo co se týče jídelníčku, protože právě ta dialýza probíhá neustále, jakoby kontinuálně, takže tam není až taková nutnost se hlídat. Asi největší nevýhodou téhleté peritoneální dialýzy je, že vlastně se nemůžu
nemůžu normálně koupat, že v podstatě jednoduše řečeno mám díru v břiše a kdybych se chtěl někde v jezeře nebo v rybníku nebo kdekoliv, i vanu si člověk nenapustí, protože by mu hrozilo prostě infekce do toho břicha nebo tak. Určitě i omezení se týkají sportu, už nemůžu třeba tolik hrát fotbal, jak jsem hrával, hraju taky, ale jsem daleko opatrnější. Ale zase existuje spoustu dalších vyžití a sportů taky, který se dají dělat, já nevím, tenis, ping-pong, všechno možný. Když se to dělá dostatečně opatrně, tak není problém. Když se člověk rozhodne pro tu peritoneálku, tak je důležitý si doma udělat dostatek prostoru pro ty vaky, protože zavážka vaků rovná se x metrů čtverečních krychlových zabraného místa v domácnosti. Je taky dobrý, když má na to člověk doma klid a ne sterilní prostředí, ale prostě neměl by u toho jíst, neměl by u toho, já nevím, pít a tak, takže mít na to klid a čisto akorát. Musím říct, že když si vzpomenu, jak jsem v uvozovkách fungoval po té transplantaci, kterou jsem prodělal a po těch všech prostě nemocničních mých zkušenostech, tak se to s dneškem nedá srovnat, protože tenkrát jsem vůbec, skoro jsem nemohl ani chodit, prostě já jsem se sbíral opravdu od nuly, nemohl jsem dělat věci, které jsem dělal dřív, nemohl jsem vůbec hrát na housle, což mě jako ničilo docela. A postupně se to sbíralo a dneska i s tou peritoneálkou, i když mám prostě tu povinnost vůči tělu svýmu, že tu dialýzu si musím udělat jednou, dvakrát denně, tak se cítím strašně dobře a už v podstatě normálně funguju, studuju, chodím do školy, denně hraju na housle, chodím na tenis, na fotbal jsem tam, takže je to nesrovnatelný a dá se to v pohodě. Nerad bych taky zapomněl na to, že když už člověka něco takového potká, podobného jako je onemocnění ledvin či jakákoliv jiná závažná nemoc, tak je strašně důležitý, když má člověk buď v rodině nebo s přátel někoho, kdo ho dokáže prostě podpořit a podržet v této nelehké situaci. Já jsem měl tohle úžasný v rodině a především mamku, která teda, kdybych ji neměl, tak už tady dávno nejsem. Jsem jí za to strašně vděčný. Taky kamarádi, kteří to brali, tu nemoc, prostě tak, že je to tady, stalo se to a teďka je potřeba to překonat. A taky mě moc pomohli, ať už, já nevím, se mnou chodili na procházky, tady okolo rybníka si pamatuju, že jsme kolikrát se procházeli, když jsem sotva ušel pár metrů a musel jsem si sednout zase a chodili se mnou na ping-pong, ale hlavně teda musím vyzvihnout tu maminku, že ta mě zachránila život.